Zatím vidím 5 lodiček, tady té dráze číslo 1. Lokomotiva Beroun se mi zatím ještě neobjevila. Hodně ho to nechá. Tady to pěkně. A teď už se mi tady objevila, je hodně u břehu. A jak vypadá situace na trati, zhruba 300 metrů před cílem. Dobře si vede loď Blesku. Pardon, to je loď Bohemians Praha. Matyáš Rovský, který vypadá, že si udržuje mírný náskok před ostatním startovním kolem. Dobře jede také na 6 jedoucí hradecký Pavel Novák. Zatím druhé místo SK Hammer, to je Jakub, ale bojovávky Matyáš Rychnovský, pokud se nestane nic mimořádného, si jede pro vítězství a pro medaily a scifu žáků mladších 12 letých. Na třetím místě, druhé místo Hammer, třetí místo Smíchovská posádka, to je smíchovský závodník